Takže čau, já jsem se Zuka, vítám vás u již třetího dílu z naší společné série ze hry Transistor a jdeme na to. Okay, road to high rise should be right around the corner. Heads up. These are new. Taking snapshots. Get him, girl. Still a step ahead, but they haven't stopped us. Is that? What do we have here? Sounds like waves. Pokazoval audio, ale doufám, že už to není moc nahlas. Když počkejte, já to pro jistotu ještě stiším. A tu hudbu trochu dolů. Tady to a ten jeho voice dám takhle. Jo, to by mohlo jít, že? Tak my jdeme pokračovat. So, I don't know what I was expecting, but it wasn't this. Fun. That's Sybil, always palling up to you and everybody. Showed her true colors back there. Wonder how her camarada friends are gonna feel knowing she's leading us straight to them. Keep on it, this looks like some fun, yes. Let's try door number one. Něco na rychlost, jo. Říkáte. Jdeme na to. Sand. Water. Nothing. Jedna ze šest. Get ready. Good night. Time's running out. Jo, jasně. Já už to chápu, že spíte na to, že kdyby jsme všechny za to. Can't even take us on the wrong turf. Uděláme dneska všechny tady ty speed testy zkusit. Music unlocked in the cycles. V kurzích. No, co teď? Now I want to know what's in door number two. No, jo, tady je ten music player. Hello, what's this? Space a air. Jo, space, ne. Kam to ty? Tady to jsme si teďka my budeme čeli. Tak si to tady necháme a my teďka jdeme teda. Better go. Pokračovat normálně v příběhu. Everything's like we left it. Was hoping it'd be more like before. Jasně. No, what's the latest? Že vypadá, že takovou opatru nevíš, nebo tak. That does it. Kladiva versus nějaká klientela. Jasný, no, nějaké blbosti, prostě to nikoho nezajímá. My chceme pokračovat, chceme boj, že? Nechceme boj. Co tady? To nemůžu. Aha, super. Že bychom se mohli vrátit nějaký spell, tady ten chci zpátky. Limiters, něco to je. No, nic jiného si vědomkno nemůžeme, tak si to necháme. A já jich chci na dvojku. A pak bych tady to rád si hodil místo té trojky. Ne, počkat, to musím tady to odinstalovat.
počkat, počkat. Jo, tady to remove, aha, tady to select a jsem easy. A teďka si tady tím můžeme jako to vylepšit třeba, jo? Tady to install upgrade. A jo, a chci tady to odrážení. A dáme si to sem. Jo, jasně, to už jsme byli moc overpowered, ale jak na to teďka šlem. All patched up. They can do their worst. Vypadá zase na ty snapchaty. Uf. A proč mu to nic nedělá? To je celkem nepříjemný tohle, to, ale počká si potřebuje tady toho zapéra. A jedině nějak nic. Jasně, já do toho musím ještě zapřít. Utečeme takhle sem, easy. Jo, teďka jsme zase vysílení, jakoby. Co k tomu vyhnám a schováme se za tady to. Už se tomu vyhnul. Máme zase tady fréna. Takže zase. Nic těžkýho pro nás. So let me get this straight. The Camerata, they think they can stop you with these process things. But you're just getting stronger. Že jsme silnější a silnější. A já chci dovnitř. Joj, tak jdeme tady. No, čekal jsem, že tady to bude silnější, když to dávalo za to. This is new. It's calling him up. Jo, já v tom nebouží toho kamaráda. Nebouží. Já můžu dát vlastně ten escape, pak ještě pro toho psa. District kanálu, oblast kanálu prostě. A my jdeme pokračovat. Jo! Much nicer last time we were here. Jo.
Hey there, little guy. You lost? No? We better move. Nějaký frér. Get him. Ready, Luna? Hey, get back here. Cluckers. Ten pes se o to postará, to je věc, to je nějak nejvíc. What was that all about? Celkem easy fox s tím jsem, to je celkem hodně okrajů. Here we go again. A máme level, co tady to. Cancel the user physical self from the next action taken, jasný no. Já bych dal tady to. Sice moc nevím, co to je, ale vezmem si to. A co tady to? Will sometimes spawn twin cells when terminated. A the process will strike with the ice patch power. Fuck. Chci dvakrát silnější být. It's getting late. Street should be bad. Že už je pozdě, že cestu, že ulice budou plné. Na všech psa. Red. Tady máš. Weed's working overtime. A ještě. Oni zabili psa. Co si vymyslíte? Tady trávu. Jsem se ani vlastně nebyl obtížnost na jakou to cíle. Terminal's fine still. Ok, no, ale kouknem tady na nějaké spojení další. A my tady máme tady to. Jo, tady máme vlastně tady ty nové blbosti a tady to použijem. Doufám, že to není použitý na ten spell, na který jsem tady klikl teď. Jo, je to stejný asi. No dobrý. Tady to můžeme sní. Dáme si to sám. A zkusíme, co to dělá. That's better. Jo. No to lítá rychle, to je dobrý, že to lítá rychle, je tady věc. Star choice. Modrá obloha je volba. Jo, máme pomoct vytvořit prostě krásnou obluhu. Můj rychlo přepad. Tak, a teďka kudy? Super, tady do kizy. A tak. Guess who? Now. A vyvolat pejska. Tak, co jsme chtěli, kámo. Tak, a... No, kud mě to trefilo. No, ale já to teďka nemůžu zničit. To je dobrý. Kámo.
chodit daleko, protože tam musíme od něj chodit daleko. Já myslím, že oni se chodí jenom nedal, že ne na blízko. Pár chat jeden. Boom. A seš mrtvej. Tady je jedna speedovaný frér. No dobrý, my jsme vlastně nesmrtelní, že jo, oni když nás trefí. My máme ještě ten poslední, tu last chance. Tak se to nedává. I don't like this. Hold on, I want to try something. Jo, čekám. Hey! Is anyone out there? I thought so. To je frér. Ten náš meč prostě je on. Hej, počkej, něco chci zkusit. A zařve. Hej, je tady někdo! Jsi ty určitě všichni si přečetli, že jo, ale... Chci si připadat dobře, to mi pět. Boom. Jo? Tak pokračujeme dál. Co máme tady? Aha, další tady tu bubu. Tak koukneme ještě, co tady máme. Máme všechno i news, ale máme málo toho memu. Aby jsme si třeba ještě někam dali tady ten upgrade, ale to nevadí, jsem myslel. Že jsme do toho... Yikes! Co? They got more friends. Run. Just proč jsi zval, proč jsi zval, proč jsi zval, proč jsi zval. Get out of there. Děkuju. A běž. Proč jsi zval, jestli tady nikdo není? Made to můžete meč. That was 15 from back there. Maybe more. Overlook, tady se můžeme podívat. Red. Have a look out there. Toward high rise. Máme se podívat, je to město, na nějaká Traverse hala, Annex building, a tam budova nějakého Annex fundu, já nevím, co je to Annex. Half the skyline's disappeared. No, to whatever's after us, dobře, no. It's spreading. Jo, mimochodem, kdyby to někomu uniklo, tak to není nějaká dramatika. To get us, or to get away. No, jdeme, no, jdeme. Pardon. Is that sandbox? Shall we? Yeah. Jdeme na to. More of those doors opened up. How about we shut them? A tady to jsme předtím nemohli. On si tady může hrát. Tak to si hraj, kámo. Good girl. A my budeme planning test. Tak jdeme to zkusit. Door number three. Planning test prostě. Plánovací test. Tady podle mě budeme plánovat přes ten space. Tak. We're surrounded. Jo. S nimi to musíme dát všechno. A jeden nám tady zůstal, no jasný. Let's try that again. A jo, oni se tady pak seběhnou a uděláme to takhle. Jo, tak počkat. Máme tady handou. Ne, počkej, jak se to... Prostě hodím úplně na začátek a... Jediné, co mi napadá, je třeba tady takhle. Tak, a teďka dojít tady takhle. Ne, to nestíháme, sakra. Jo, to je těžké tohle. Nebo jako ufrně je to strašně jednoduchý, už to tam totiž určitě vidíte šestkrát, co to mám dělat, jo, ale... Oni stojí na místě, když se jako třeba pohnul, udělám takhle. Stojí na místě, sakra. No, tak dáme to znova, no. Jak to dát? Jak to dát na jeden zátah tady to? Pomocí tady tý střílecí blbosti. No je to strašně jednoduchý určitě, no ale jenom já jsem slupej. Počkej, když já si jako nes... Pohne... Jo, tak to už je.
nemůžu udělat. Tak. Nemůžu, sakra. Zase mi tam zbyde ten jeden. Já to možná přišel. Nebo taky možná ne. Super, jsem dobrý, já to vím. Jak tady to udělat jenom? Jsem. A jak z toho můžu odejít? To jako musím teďka dodělat, nebo z toho nemůžu odejít? Jako, halo. No, akorát tady čím zdržu video, sakra. Vy to tam určitě vidíte tak 6krát už. 6 různých způsobů a já to tady furt hledám. Když půjdu prostě takhle, jo. Tam, tam. Co je tady to? Tak zkusím to ještě jednou, no. Jeden ze sedmi. To čtverec, jak ve dvou jednom tahu zničit celý čtverec udělat. Na tak. A, no jasně, že by to šlo takhle a pak takhle, že jo. Nebo takhle a takhle. Ale no to musí jít jinak, bože můj. Prosím, abort. Jo, jasný, to byl konečně, no dobrý. No tak, já bych tady ukončil třetí díl ze hry Transistor. Jo, potom. Já doufám, že se nám dnešní díl líbil, když tady ten konec byl trošičku komický, no ten tam ani být nemusel, ale... Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Odběr se zvoneček, aby vám žádné z dalších videí neuniklo, pokřípe komentář a můžete někam sdílet, ať jsme za chvíli světoví. A u příštího videa zatím čau čau.